Ale vysílání je s námi europoslanec Tomáš Zdechovský. Já vás vítám, dobrý den. Krásné dopoledne. A také poslanec za SPD Jan Hrčíř. I vás vítám ve vysílání, dobrý den. Dobrý den vám, divákům. Pane Zdechovský, jak byste zdůvodnil vyplacení odměny a hladký odchod z funkce kvůli jejímu špatnému plnění, aby to vypadalo aspoň trochu společensky přijatelně? Tak já nemám k dispozici celou nahrávku a nebyl jsem u celé té komunikace. Nevím, jestli pan Najmon si vlastně o tu odměnu nějakým způsobem neřekl. Musím říct, že tady v tom je potřeba opravdu mít komplexní informace a uvidíme, co přinese policejní vyšetřování. Já osobně říkám sám za sebe, já bych pana Najmona vyrazil okamžitě bez jakýkoliv odměny. Pokud jste se koukali o víkendu na Twitter, tak spousta lidí, kteří přišli do kontaktu s úřadem práce a psalo tady hodně osobností veřejného života, tak popisovali, jak tam ty problémy a jaké problémy tam byly. Ty problémy byly několik let. To není prostě problém posledního roku nebo roku a čtvrt, kdy pan Jurečka je ve funkci. Ty problémy na úřadech práce jsou minimálně 7-8 let. A proto já bych pana Najmona vyhodil okamžitě a žádnou možnost bych mu nedával. Byl bych prostě v tomhle tom tvrdý a klidně bych šel do soudního sporu prostě s panem Najmonem o platnost výpovědi. Já v tomhle tom postupu vidím, že opravdu Marian Jurečka se snažil být slušný, hodný, snažil se s ním domluvit, snažil se mu posílat vytýkací dopisy. Já si myslím, že kdyby vzal jenom ty věci, které předchozí ministryně práce a sociálních věcí vyčítala panu Najmonovi nebo bývalý pan premiér, tak to by na odvolání pana Najmona rozhodně stačilo. Pane Zdechovský, vy říkáte, že vy sám byste pana Najmona vyhodil bez nabídky jakékoliv prémii, finanční odměny. Neznamená to tedy, že přece jenom Marian Jurečka, i přestože říkáte, že je hodný, pochybil, když člověku, u kterého není absolutně spokojen s jeho prací, nabízí nějaký finanční bonus. A chápete v tomhle možná i část společnosti nebo i pozici, že je tím rozhořčena? Já jsem v pátek měl možnost opravdu hovořit s právníky, kteří se zabývají pracovním právem. A samotní právníci řekli, že pan Marian Jurečka moc možností neměl. On měl buď tu možnost se domluvit, nebo jít do možnosti, že bude dávat vytýkací dopisy a věděl, že to skončí u soudu. Samozřejmě soudní řízení s panem Najmonem bude stát daňový poplatníky několik milionů korun, protože to se táhne, bude to na roky s nejasným jakoby výsledkem a opravdu ta spokojenost s panem Najmonem byla dlouhodobá. On neplnil ty věci, které měl. On opravdu, ta digitalizace těch úřadů práce nepokročila. Neřešil situaci v Praze, kde řada úřednic prostě kolabovala, kde opravdu řada úřednic odcházela z práce se syndromem vyhoření. A neplnil to zadání ministerstva. Takže z mýho pohledu tam nebylo jako co řešit a já chápu, jako bývalý zaměstnavatel chápu, že se snažil domluvit s panem Najmonem na odchodu a že chtěl nějakým slušným způsobem. Bohužel pan Najmon, jak se ukázalo teďka v médiích, tak on si slušnost nezasloužil a to, že si nahrával ten rozhovor potají, no tak to je úplně, to se ukázal z mýho pohledu jako člověk bezcharakterní a to, že to ještě dává do médií, tak tím se ukázal opravdu, že slovo etika a slovo nějaké, bych řekl, slušnosti, tak to jsou mu na hony vzdálené. A já z toho pohledu zopakuju, co jsem říkal na začátku. Já pana Najmona bych ve funkci nenechal ani o 5 minut déle a já bych ho prostě vyhodil. Od začátku, bez jakýkoliv odměny a z mýho pohledu tohle to byla jako slušnost, bohužel byla chyba Mariana Jurečku, že se snažil domluvit. Pane Hrnčíře, jak vy vnímáte postup Mariana Jurečky, abyste se zachoval vy v případě, že byste v čele úřadu měl člověka, který nevykonává svou práci dobře? Nabídl byste mu odměnu v té souvislosti, že by to mohlo prospět dobrému fungování úřadu, že pan Najmon odešel? Tak je pravda,
že ty problémy na úřadech práce jsou už delší dobu. Ono je taky potřeba si uvědomit, že té agendy, které vláda naložila na úřady práce, tak postupně velmi přibývalo a to personální zabezpečení je samozřejmě otázkou, jestli to vůbec bylo a je reálné v tom počtu zvládnout a je pravdou, že opravdu ti pracovníci úřadu práce skutečně se dostávali do zdravotních problémů z toho dlouhodobého stresu a tyhle věci tam všechny jsou. Na druhou stranu, já nechci dělat nějaké předčasné soudy, protože nevím, jestli ta nahrávka skutečně není nějak sestříhaná nebo nějaký úryvek a tak dále. Je potřeba, aby policie tohle prošetřila, ale moc se mi nezdá býti, jak kolega Zdechovský říkal, že pan ministr Jurečka chtěl být hodný. To mně úplně nepřijde, pokud přišel s nějakou nabídkou ve smyslu dostanete zlatý padák, když se domluvíme a když se nedomluvíme, tak na vás udělám takové hodnocení, že už si nikde neškrtnete. Nevím, jestli toto je úplně jako přístup, jak říkají, zhodného člověka, jestli takhle by to mělo být, protože pokud to takhle nějakým způsobem bylo, tak bych tomu docela viděl i nějaký útisk nebo až vydírání. Byť říkám, raději si počkáme, až ta policie k tomu udělá nějaký závěr, protože ta nepochybně bude mít dispozici celou nahrávku, nějaký kontext a tak dále, takže počkáme, co se bude vlastně dít. Ale je pravdou, že prostě Ministerstvo práce a sociálních věcí je dlouhodobě špatně řízeno a samozřejmě se to odráží i na té úrovni těch úřadů práce. A je to skutečně nějakých posledních minimálně 10 let, možná víc. Já si myslím, že od ministra práce sociálních věcí Drábka, tak se ta situace začala velice, velice zhoršovat a skutečně v těch minulých letech tam té nápravy nedošlo. Pánové, jak oba zmiňujete, důvodem odchodu Viktora Najmona z funkce šéfa úřadu práce byla Jurečkova nespokojenost s jeho výkonem. A Marian Jurečka v nedělní partii naznačil, že mu v podstatě nic jiného nezbývalo. My si teď připomeneme jeho slova. Tyto věci jsou pouze jedině v souladu se zákonem. Já jsem panu generálnímu řediteli vytýkal jeho práci někdy od 2. poletí roku 2022, kdy tu situaci začal zásadním způsobem nezvládat, dostával do problémy tisíce lidí v této zemi a každý jiný nadřízený, ať už ve státní nebo v soukromé sféře, by se s takovým člověkem prostě rozejít musel. Pánové, pojďme se zastavit u toho, jak je postavený služební zákon. Pane Zdechovský, měly by se zvýšit pravomoce ministra, měl by mít tu jasnou rozhodnou možnost odvolat šéfa takto vysoko postaveného úřadu? Určitě ano, ale říkám, to je jako debata o služebním zákonu, je debata na partii nebo na hodinový pořad. To asi bych teďka mluvil hodně zkratkovitě. Já chci říct v zásadě, služební zákon je potřeba kvůli tomu, aby každá vláda nešibovala s těmi lidmi, kteří jsou skuteční odborníci. Na druhou stranu, ten služební zákon má některá úskalí a to jsou přesně tyhle případy a tady se to ukázalo naprosto přesně, kdy opravdu dlouhodobě nejste jako ministr schopen vyhodit manažéra ze státního nebo státem řízeného úřadu, přestože víte, že on třeba tu svoji pozici nezvládá. A já si myslím, že teďka na to asi nebude v tomhle tom období prostor nebo čas, ale že určitá revize a jasně daný podmínky, za kterých může se ten ministr rozloučit s tím svým podřízeným, tak by určitě prospěly tomu zákonu a udělat tam prostě drobné úpravy. Tak, jak je dneska postaven, tak opravdu ten ministr toho generálního ředitele úřadu práce vlastně jinak vyhodit nemůže. A myslím si, že to bude v České republice. Já si počkám ještě na to soudní rozhodnutí, které tady padne, že to bude precedens, že vlastně Marian Jurečka se pustil do vod, který nejsou, nebo v těch vodách ještě nikdo před ním nebyl a uvidíme, jak se k tomu postaví české soudy. Pane Zdechovský, ještě doplňující otázka. Vy mluvíte o tom, že v těchto vodách ještě nikdo nebyl, ale vlastně už to, že si Viktor Najmon nahrával tento rozhovor, tak podle mnohých komentátorů může vypovídat o tom, že se jedná o běžný proces ve státní správě. Jak vnímáte tuhletu záležitost? Poprosím jenom stručně.
No, mně se tohle z toho vůbec nelíbí a říkám, já si myslím, že by, nebo je to nezákonný a policie by se měla samozřejmě zabývat i tímto. Já osobně, když jsem tu nahrávku slyšel, tak můžu říct k panu Najmonovi, že já jsem se ho dlouho zastával a snažil jsem se to vysvětlit z hlediska historie, ale tadyhle u toho u mě klesl úplně jako mezi lidi, kteří jsou bezcharakterní a já pro ně nemám žádný slušný slovo omluvy. Prostě tohle to se nedělá. A pan Najmon, samozřejmě, když mu ministr vytýkal tu práci, to nebylo poprvé, to bylo už asi po desátý, tahle ta nahrávka, to není první jako vytýkání ministra, tak se musel připravovat na to, že skončí, protože tady žádná jiná možnost nebyla. Pane Hrnčíři, vraťme se ke služebnímu zákonu. Jak vy vnímáte pravomoce ministra? Mělo by to být provázané, aby si v podstatě každý ministr měl možnost přivést své odborníky do čela úřadu? Nenarušilo by to nějakou kontinuitu fungování toho úřadu? Co by bylo v tuto chvíli prospěšnější? Tak ten služební zákon, když byl přijímaný někdy v tom roce 2014-2015, tak do značné míry bohužel zabetonoval tehdejší úředníky ze stran vládnoucí koalice tehdejší, což bylo ČSSD, ANO a KDU-ČSL. Takže tak, jak to bylo nastaveno, tak nám se úplně nezdálo. Bohužel tady ta současná vládní koalice změnila v podstatě služební zákon pouze tím, že z těch odborných náměstků na těch ministerstev zákona ta vládní koalice neudělala, prostě jenom umožnila nabrat svoje spolustraníky na náměstkovské funkce a dál vlastně se tím nijak nezabývala, byť ten prostor tam otevřen byl, že se mohlo to upravit ten služební zákon tak třeba, aby nebyl opravdu rigidní. Na druhou stranu je potřeba vnímat i to, že je to i jakási ochrana právě těch špičkových odborníků v té státní správě, aby opravdu se neměnili s každou garniturou. Ale tak, jak to udělala současná vládní koalice, tu situaci vlastně jenom zhoršila, protože opravdu udělala tam jenom řadu náměstků bez konkrétních kompetencí a z těch odborných náměstků se stali vrchní ředitelé sekcí a tím vlastně celá ta revize toho služebního zákona byla ukončena. To považuji za chybu. Pane Zdechovský, to, co slyšel Vítku k vládní koalici, chcete k tomu přidat nějaký komentář? Poprosím, já jenom chci říct, že určitě se k tomu musíme vrátit. Ta změna byla udělána narychlo z důvodu toho, aby ministr měl k dispozici taky svoje lidi. Ono v době předsednictví Evropské unie, tak ty ministerstva měly také jinou agendu a ty ministři neřešili jenom problémy v České republice. Ale já říkám, ta komplexní vlastně jakoby reforma služebního zákona, ta musí být domluvená i s opozicí. A tady souhlasím s panem Hrnčířem, že je potřeba se na to sednout bez jakýchkoliv emocí a ten zákon je potřeba udělat tak, aby s příští vládou se ten zákon nemusel měnit. Ať je tady dlouhodobě a aby opravdu zase vydržel minimálně 10 let. Říká Tomáš Zdechovský a naším hostem byl také Jan Hrnčíř. Pánové, já vám děkuji za vaše komentáře a přeji vám hezký zbytek dne. Na shledanou. Krásné dopoledne.